Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 970. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme na to. No a mimochodem to video, které vyšlo na tomhle kanále předevčírem, to znamená v úterý, tak v něm jsem říkal, že máme Předín, není na Vysočině Předín? Že máme, no mohl by být, kvůli komu, že máme 967. díl, což byla chyba. Měl jsem říct 969. díl, ale nějak se mi to pomotalo. No jasně, Třebíč, Telč, Předín, mezi Třebíčí a Telčí, Předín. Tak teď jde jenom o tom, kde konkrétně jsme? Protože jsme spíš tady. Tady je Mostek. Tamhle by mohla být ten návesní rybník. Plus tady je cestička. To bude ono. Dobrý. Předín, okres Třebíč. Bošín? Bošín. Třista sedmnáctka. Je teda nějaká oloupaná, ale to by mohla být 317. 317 a Bošín. No. Jako můžu to zkusit. Nevím teda, kde 317 hledat. Ale to si můžeme... si můžeme zkusit. Ty jo, 317. To se jako povede málo kdy tohle. Kde ona začíná? Možná v Litomyšli. Přes Choceň Bošín. A my jsme teda tady na tom Mostku. Tak. Bošín, okres Ústí nad Orlicí, 104 obyvatel. Na polovinu katastrálního území obce tvoří orná půda. To je dobrá zajímavost, to se málo kde dočtete. Tak a tady prokličkujeme a dostaneme se na hlavní. Tyjo, to vypadá skoro jak Vysočina tohle. Prosič pod Křemešníkem. Ha! Takže fakt je to Vysočina. Ty jo, tak to se povedlo. Takže Proseč pod Křemešníkem. To je tady. Samozřejmě u vrchu Křemešník. Teď je otázka, jestli my jsme tady. Měly by tady být křížky. Je tady jeden. A to bude asi pozůstatek druhého. Takže já si myslím, že jsme tady. Jo. Proseč pod Křemešníkem, okres Pelhřimov. 89 obyvatel, ale tady uznávám, tady mám výhodu, že znám tuhle obec. Úřední deska, tam nejde stejně nic přečíst. A jsme na hlavní, dobrý. Moravské Budějovice, Mikulovice, Běhařice, Hrotovice, Tavíkovice. To je hezký, akorát zatím nemáme kilometráž. Přeskače. Čtyřstovka do Moravských Budějovic. Zdravím, je uživatel Domeček, myslím Domeček. Pravidelný divák. Určitě už ví. Každopádně do Moravských Budějovic 400 pokračuje dál, nepokračuje. To znamená, my budeme někde tady. 400 přeskače. A jsme tady. No tyjo, dneska to má Vysočinu nějak rádo teda. Až podezřelé, no i když, OK. Tohle,
Ale není Vysočina, je to u hranic s Vysočinou. Je to už okres Znojmo a Jihomoravský kraj. Ale my jsme v posledním kole. Nymburk 1 kilometr a Nymburk 10 kilometrů a Oskořínek 1. Oskořínek Hrubý Jeseník. No vidíte, Hrubý Jeseník. Ten bychom asi u Nymburka nehledali, co? Dobře, Nymburk 10 kilometrů. Kdy Oskořínek a Hrubý Jeseník. To znamená, že my jsme tady na té křižovatce. To by docela sedělo, protože tady je to stromořadí. Tady se rozdělují cesty. Já si myslím, že jsme tady. Jo. Hrubý Jeseník, okres Nymburk. Tyjo, za necelých 6 minut. Dámy a pánové, já si myslím, že mám rekord. Ono to teda jako trošku svádělo už u té minulé hry, tam to neklaplo, ale tady si myslím, že jsem svůj osobní rekord dal. Lukáše s Májou, to si myslím, že jsem neohrozil, ale myslím si, že můj osobní rekord padl, protože tohle docela odsýpalo. No každopádně, teď to nezjistím, já si budu muset to video pustit zpětně a spočítat si, jak dlouho mi to trvalo od chvíle, než se objevilo. Poprvé možnost hrát, po označení, po zakliknutí toho tlačítka hádat, protože to je čistá hra, to mezi tím, když si tam třeba prohlížím popisy obcí, tak to se do toho pochopitelně nepočítá. A výsledek vám napíšu do komentáře pod videem. A kdo ví, možná jsem teď udělal svůj osobní rekord. Ale fakt si myslím, že Lukáše s Májou jsem nepřekonal. Mimochodem mrkněte na jejich kanál, odkaz je v popisu videa. Pro dnešek je to ode mě všechno, mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.